Zdravím přátelé, dneska vám ukážu údržbu svých dvou 30-litrových akvárek, které jsou poskládány z bornejských razborek a yellow krevetek a ve druhém mám momentálně zatím jenom modré krevetky Blue Dream a taky je doplním Kubotay razborkami, které budou buď to v příštím nebo až v tom dalším týdnu. Údržba spočívá v tom, že si odpustím vodu a následně si vezmu houbičku a vezmu si přebytečnou řasu, která se mi dělá na skle akvária. Poté, co mám očištěnou odřas, tak se pustím do menšího scapingu a to spočívá jenom v tom, že si zastřihnu rostlinky. Poté, co mám prostřih hotový, očištěnou odřas, tak už nezbývá nic jiného, že si dopustím zpátky vodu a akvárko může zpátky fungovat. A doufám, že se vám tohle první videjko z cleaningu mých 32 akvárek líbilo. Budu rád, když mi zanecháte srdíčko, komentář, popřípadě mi hodíte odběr a já se budu na vás těšit zase příště a klidně mi můžete napsat, co byste chtěli vidět třeba dalšího. Mějte se.